Krásný den, vítejte u 14. dílu pořadu životní příběhy. Dnes se podíváme na životní příběh umělce, jehož písně pozbuzovali národního ducha Karla Kryla. Karel Kryl se narodil 12. dubna 1944 v Kroměříži v Březinově ulici číslo 9. Karel Kryl se narodil v rodině knih tiskařů, která vlastnila tiskárnu založenou roku 1909 v Novém Jíčíně jeho dědečkem a Ferdinandem Scottym. Tiskárna Kryl a Skoty vydala za téměř 30 let své existence velké množství především bibliofilských tisků. V roce 1936 vyplatil Karel Kryl nejstarší Ferdinanda Skotyho a provoz tiskárny převzal sám. Od roku 1936 se tiskárna nazývala Tiskárna Karel Kryl. Po záboru Sudet v roce 1938 našla rodina útočiště v Kroměříži, kde jeho dět Karel Kryl nejstarší tiskárnu obnovil. Jeho matka Marie, rozená Šebestová, pocházela z Frýdku. Kromě Karla měli další dvě děti, dceru Marie narozenou roku 1943 a syna Jana, který se narodil v roce 1947. Tiskárna byla v roce 1950 komunisty zlikvidována, tiskařské stroje byly před zraky Karla, jeho sourozenců a rodičů rozbity a odvezeny do šrotu a rodina přestěhována do suterénu neudržovaného domku v Pavlovské ulici, později ulice kapitána Jaroše. Karel Kryl chtěl být zpočátku hrnčířem po Pradědečkovi, proto absolvoval keramickou školu v Bechyni v letech 1958 až 1962, posléze se ale rozhodl věnovat hudbě a poezii. Jeho první vydanou písní je Nevidomá dívka, kterou v roce 1968 nahrála skupina The Bluesmen a naspívala Hanna Ulrichová. Jeho první deska byla vydána půl roku po invazi armád pěti socialistických států v čele se sovětským svazem, přičemž titulní písnička Bratříčku zavírej vrátka vznikla údajně naprosto spontánně v noci 21. srpna 1968 jako okamžitá reakce na vpád vojsk varšavské smlouvy do Československa. Jeho písně se hrály již od roku 1966 v rozhlase. V pořadu 14 na houpačce moderátora a hudebního kritika Jiřího Černého a jeho ženy Miroslavy bylo nasazeno několik krylových písní. Uspěla ale až píseň Bratříčku zavírej Vrátka, na poprvé byla druhá a další kolo dokonce vyhrála, která se držela v několik kol. Později byla zakázána a s ní byl nakonec zrušen i pořad samotný. Po návratu z vojny je skutečným šokem pro Karla Kryla devastace sakrální architektury i vesnic kvůli těžbě nerostných sudovin. Z těchto kostelů si odnáší spolu s kamarádem fragmenty sošek andělů. Hlavní inspirací byla postupná likvidace barokního kostela svatého Martina ve Velkém Chvojně, kde tuto dominantu obce postavenou Petrem Versou z Litoměřic v roce 1713 definitivně zlikvidovali v roce 1977. To byla inspirace pro vznik písně Anděl. Píseň znamená to, že voják mohl každou chvíli zemřít, kulky lítaly okolo něj, střelili ho a on viděl Anděla, pak se o něj postarali v nemocnici, kde mu vzali tu kulku z těla a anděl mu odletěl, protože neumřel. Karel Kryl odjel z Československa 9. září 1969 na písničkářský festival v západoněmeckém hradě Valdecku. Po dvou týdnech se rozhodl podat si žádost o politický azyl a v Německu zůstal dalších 20 let. Počátky života v exilu pro Karla nebyly lehké. Cítil se osamocený, ztracený v cizí kultuře s cizím jazykem. Naštěstí pro něj se setkal s lidmi, kteří mu poskytli pomoc. V dopise svým rodičům potom napsal žádný strach, ve světě se nestratím. A hlavně klid, nic se neděje. Chleba je tu stejné jako doma, lidi jsou dobří i zlí jako doma, snad se mi příliš nebude stískat. Ostatní desky až do roku 1989 vycházely v exilu, v normalizačním Československu se jeho nahrávky pomocí magnetofonů často kopírovaly a mnohé jeho písničky se dostaly do všeobecného povědomí. V roce 1973 se oženil se svojí první manželkou Evou Sedlářovou. Manželství Karla Kryla a Evy Sedlářové po dvou letech skončilo rozvodem. Kryl k tomu v knize půlkacíř říká, to nebyl obyčejný milostný vztah, ale stav duše, odhodlání a rozhodnutí s někým zestárnout. Proto to pro mě bylo tak bolestné, když to nevyšlo. Na duši mi zůstala jizva, jež se nezacelí. Moje žena Eva si našla jiný vztah a rozvedli jsme se. Od roku 1976 do své smrti žil s Marlene Brausert, která se po sňatku v roce 1991 jmenovala Marlene Krill. Mimochodem Marlene Krill je držitelkou autorských práv jeho děl. Spolupracoval s redakcí Svobodné Evropy, nejprve externě, od roku 1983 pak jako zaměstnanec. Podílel se na sportovních a hudebních pořadech, psal básně, písně a knihy. Karel Kryl nikdy nepožádal o německé občanství, protože by přišel o československé a toho se nevzdal po celý exil. Karel Kryl je jedním z nejuznávanějších zástupců protikomunistického protestongu i angažované písně po roce 1989. Měl velký rozsah tvorby a schopnost tvořit radikálně odlišné skladby, počínaje zpívanými veršovanými pamflety, takhle jak se perou bakterie, král a klaun, dívka havířka, a konče zpívanými básněmi Lílie, rakovina, plaváček, divný kníže, blátivá stráň, 20, smečka, ignác, habet, atlantis, monology, které pracují s hlubokými alegoriemi a složitými jazykovými a významovými konstrukcemi. Významnou roli hraje i jeho tvorba inspirovaná biblickými texty Žalm 71, Žalm 120, Zapření Petrovo, Jidáš, Děkuji, která se ovšem obrací i do moderní doby. Mimo zpívanou poezii vydal také několik sbírek poezie i delších básnických skladeb knižně, většinou je doprovodil vlastními grafickými díly. Jeho texty i nespívaná poezie vynikají hlubokou obrazností a metaforikou a velkou formální dokonalostí. Krylová tvorba vychází rovněž z jeho znalostí politiky, umění, historie a dalších oblastí. Příležitostně se zabýval výtvarnou tvorbou. V mládí to byly především práce s keramiky a šamotu, dalšími technikami pak linority, grafiky, kresby, například kreslené vtipy, karikatury, oleje a koláže. Množstvím krezeb doprovázel svou korespondenci i věnování svým příznivcům. Do Československa se Karel Kryl vrátil 30. listopadu 1989, aby se zúčastnil pohřbu své matky, která zemřela 24. listopadu. Jelikož na rozdíl od mnoha dalších exulantů a emigrantů měl Kryl stále československé státní občanství, nebylo možné odhadnout, jak se zachovají celníci, až se pokusí překročit hranice. Požádal proto o pomoc svého přítele opata Anastáze Opaska, který mu přes bavorskou vládu sehnal tzv. humanitární vízum. I přestože že přijel na pohřeb své matky, mluvil později o týdnu zde stráveném jako o nejhezčím týdnu svého života. Karel Kryl žil po revoluci střídavě v Praze a v Mnichově, později se v Německu přestěhoval blíž k Čechám do Pasova. Po krátkém nadšení za sametové revoluce, Kryl na počátku roku 1990 uveřejnil kritickou píseň Sametové jaro písní od Čatce k Dunaju, jako jeden z mála otevřeně protestoval proti možnému rozpadu Československa. Později v kritice polistopadového vývoje pokračoval například v básni Timur a jeho parta v písni Kádrují mě a písní demokracie. V roce 1993 Karel Kryl poskytl Miloši Čermákovi velký rozsáhlý knižně vydaný rozhovor Půlka Slovo Půlka Cíř již dříve Kryl použil v básně Jde jaro do léta. Podle svého vyjádření v půlkací ří byl hrubě nespokojen se společenskou situací, politickou reprezentací a celkovým směřováním, proto byl rozhodnut v České a Slovenské republice se již nijak neangažovat. Toto však již v době vydání knihy nebylo aktuální. Karel Kryl se k situaci v České republice a na Slovensku vyjadřoval i nadále. Karel Kryl zemřel náhle a zcela nečekaně na sedeční příhodu dne 3. března 1994 v Mnichově ve věku 49 let. Dva dny předtím byl ještě v Praze. Dokument České televize příběhy slavných občan Karel Kryl uvedl omylem za místo umrtí pasov. Zádušní mši celebroval jeho přítel arciopat benediktinskýho kláštera břevnovského Jan Anastás Opasek v klášterním kostele svaté Markéty v Praze. Mnoho lidí se nedostalo dovnitř, přesto se před klášterem sešlo přibližně 4 000 osob. Účast politické reprezentace byla minimální. Ivan Martin Jirous se k tomu vyjádřil slovy: Na mě, že mu nebyl Havel ani na pohřbu, když na hradě přijímá takové kreatury jako Jacksona. Jediný vyslaný reprezentant hradu Ivan Medek při projevu prohlásil: Karel se mílil, když se domníval, že ti, které kritizoval, ho proto nemají rádi. Na Češ se z publika ozvalo několik výkřiků – lžete. Karel Kryl je pochován v Břevnovském hřbitově svatého Vojtěcha. V roce 2019 se v archivech norské televize objevil záznam recitálu Karla Kryla z roku 1969. Česká televize vyjádřila zájem o odvysílání pořadu. 17. ledna 1989 obdržel Karel Kryl v exilu v Los Angeles od klubu Československé kultury cenu Jana Zahradníčka za českou poezii. Karel Kryl je držitelem několika ocenění in memoriam stříbrné pamětní medaile Univerzity Karlovy za přínos pro duchovní rozvoj a morální podporu národa. Ceny Františka Krígla a ceny České gremy Cín slávy 1995. Dále obdržel in memoriam čestnou medaili TG Masaryka, kterou mu udělalo Masarykovo demokratické hnutí. 28. října 1995 mu prezident Václav Havel udělil in memoriam medaily za zásluhy druhého stupně. 28. října 2014 mu český prezident Miloš Zeman udělil řád Tomáše Garika Masaryka první třídy. V březnu 2009 byly po něm pojmenovány ulice v Praze Stodulkách, Brně, Varnsdorfu, Příbramy, Nové Míčině a Zelenči. 12. dubna 2014 byla umístěna pamětní deska na jeho rodný dům v Kroměříži. 25. září 2014 byla otevřena stálá expozice Karla Kryla v měšťanském pivovaru v Kroměříži. 27. června 2018 byla před budovou ostravské pobočky Českého rozhlasu odhalena Krylova socha od Davida Moješčíka. A co nám Karel Kryl vzkázal v jednom ze svých mnoha takzvaných citátů? Z čeho jsem smutný, z toho, že jsme vsadili na krámy a na prosperitu a zapomněli jsme na Boha, na duši i na to, že máme kulturu, že máme taky rádi krásné věci, které nám odlišují od toho stádo, že se měníme na zvířata, na příští otroky a děláme to dobrovolně. A příště se podíváme na životní příběh zajímavého, uvědomělého a citlivého herce Joaquin Phoenixe. Demokracie rozkvétá, byť s kosmetickou vadou. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce.